Dobrý den, moje jméno je Pavel Berka, jsem majitelem realitní kanceláře Century 21 All Inclusive a dneska vám chci představit úplně novou službu, kterou zavádíme. A mě vždycky strašně vadilo, že se nikdo na trhu nedokázal dobře postarat o kupujícího. Pokud vím, tak v našem regionu neexistuje realitní kancelář, která by službu nabízela, takže jsme ji zavedli. A někdo, kdo za vás bude každý den vyhledávat nemovitosti asi na 100 zdrojích internetových a na neveřejné nabídce, včetně soukromé nabídky, včetně veškeré inzerce, kterou můžete na internetu najít. To znamená hledání. Někdo, kdo vám pomůže prověřit všechny detaily, které chcete, aby nemovitost splňovala a zároveň třeba nejsou v inzerátu. Nemůže to být robot, protože prostě my musíme tomu makléři zavolat, ověřit všechny detaily. Někdo, kdo hledá přes celý realitní trh, přes všechny realitní kanceláře, přes soukromou inzerci, přes Facebooky, Instagramy a podobně. Někdo, kdo vám dá fundovanou radu ohledně ceny, nebo vám pomůže vyjednat slevu. Někdo, kdo s vámi půjde na prohlídku, podívá se, jak na mě to vypadá a pomůže vám vybrat. Někdo, kdo vám zařídí dobrého advokáta, který se vyzná v nemovitostech a prověří vše podstatné. Někdo, kdo často vám vyjedná takovou pozici, že budete první na prohlídce. Někdo, kdo se prostě dobře postará o to, abyste koupili to, co chcete, abyste si koupili nemovitost svých snů. Každý sen začíná prvním krokem. Dejte nám vědět a pomožte nám rozvíjet realitní trh. Pojďte vyzkoušet naši novou unikátní službu na trhu. Těším se, že vám budeme moct pomoci.